Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec a s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Stala se taková nepříjemná věc v minulém díle, který jste neviděli ani neuvidíte, protože jsem ho jaksi zapomněl nahrát. Respektive nahrával jsem komentář, ale nehrál jsem už video. Už se mi to jednou stalo. A teďka se mi to stalo bohužel po druhý. O co jste přišli? V minulých dílech jste viděli. Přišli jste tak nějak o tady hadí molo, zabrání katamského monolitu. Ovšem obě bitvy byly automaticky řešeny, takže nic zásadního tady se nestalo. Co se stalo zásadního tady je, že na Vargy, jak vidíte, tak už zde nejsou, k tomu se brzy dostaneme, na Vargy a její sídla zaútočila armáda Skřípala odpůrce chaosu. A tady se někde skrývá stádo bestií. Zautočili. A vtipný bylo, že Skřípal pak zautočil na bestie, ty se stáhly a začal obléhat pláně Naglfary, nebo nájezd na ně dělat, no spíš obléhat. No a tady ze severu se takhle podél pobřeží vřítil Throck se svými zbytky zimního zubu a začal, tady se chtěl zautočit na pláně na Glfiry, akorát tam byly ty lepkobeři, takže měl smůlu, stál se zpět a vyplnil Grélingův s ním, ale vyplnil ho až poté, co já jsem založil konfederaci s Vargy, takže Vargové už jsou pryč, už je po Varzích a už je jenom, jak mi se vůbec jmenuje? Norska, ok. Já jsem si říkal Norska, fakt, že Norska, jenom Norska, jako myslím, že Norska jsou všichni. Ne, my jsme Norska, my jsme ta pravá Norska. A zimní zub se tak nějak jako hezky stočil po vyplenění tohle sídla sem, kde je přesně v dosahu Wulfrika, který má plnou armádu. A Throck má teda mamuta. Já bych to řešil automaticky, ale chci vidět mamuta, takže to se stane. A jak jsem se hodil do konfederace, tak oni by měli odejít lepkobeři, protože my nejsme ve válce s nimi. Takže to by mělo být v klidu. No, peníze jsme v mínusu, což je strašně super, takže musíme rychle získat nějaký prachy. Prachy získáme asi tady zničením Throga a pak vyplněním, protože kolik z toho získáme? 6500. 4200, krása. Pak tady mají ještě tady sídlo, takže 4 sídla zbývají zničit. Dost bylo kecání, já se tady omlouvám za ten nepovedený díl, ale to prostě, já nevím, já jsem to nahrával 30 minut to mělo, nebo 28 minut a najednou, když to vypínám, tak se koukám. Já nezmáčknu tlačítko nahrávat. Fajn. Takže to bylo skvělé. To bylo opravdu úžasný. Jdeme na to. On se asi stáhne, škoda. No jasně, on se stahuje. To je škoda, ale nevadí. Já jsem mezi tím ještě teda, protože to vypadalo, že na nás tady budou útočit, jak na ty pláně, tak na pevnost osudu, tak jsem sem stáhl Styrkara, kterýmu jsem vybudoval jako menší armádičku na doplnění pevnosti osudu, protože pevnost osudu má solidní obranu 13 regimentů. Takže my tady ještě se sedmi tvoříme 20 regimentů, nebo se Styrkarem 21, takže to je krása, jen tak něco nás tady nezničí. Dobrý, odklikneme další kolo. Musíme opravit něco tady, ona nás zase zautočí, ale když to budeme opravovat, co? Tyva 1800, 1200, sorry, vím o tom, nemám na to. No, za taky ty radosti a starosti nahrávání. Přebytek kořisti. Přerušil zlata náklady na udržování pro všechny jednotky. Ty bláho, to je super. Rychlost doplňování, ne, tohle z toho železokov. Jsme v plusu. Nice, pojď sem, ty šmejde jeden. On se vůbec nestáhl. Ale nebudeme mít, dobrý. Budeme to bojovat, nebo to nebudeme bojovat? Chceme vidět mamuta, že jo? Tak jdeme na to! Sice asi automaticky by to bylo lepší, v tomhle případě teda zásadně si myslím lepší, ale
Já chci vidět mamuta. No. Pláně norsky jsou takové nezvyklé oproti džunglím za Skavenu. Kde máme mamuta? Tady máme mamuta, ten je pěkný. Jo, zuskota. Ty jo, takový lehce zraněnej. Ošlehanej bitvou. To je šampioni, ty vypadají dobře, ty jo. Tyž vypadají lehce jak válečníci chaosu. Tady má troly teda. Tak naši trolové se postaví jejich trolům. Poměříme si troly. Kdo má lepší troly. My hlavně máme ale plný troly totiž. Takže tak. Co tady máme dál? Marodéry. Já udělám jednu věc asi, že vezmeme jízdní marodéry. Ty zautočej na krutýho mamuta, budou udržovat ale distanční režim. A stejně tak oštěpaři. Uděláme to ve stylu lovci mamutů. Lovci mamutů a pokusíme se ho udolat na dálku. Asi prvé teda pošleme jezdce, kteří si myslím, že mu rychlost 56, 102, super. Ujedou, když bude potřeba. Tak, a kde máme psy? Naše lehká jízda. Naše úplně nejlehčí jízda by to mohla vzít tady. Po křídle. Jak vůbec vypadají ty vlci? Jako vlci. Vypadají fakt dobře, ty jo. Ale fakt nechutný. A tohle vypadají dobře. A... Tak. A... Pro jistotu naše kopíníky dáme dopředu, jestli ten mamut se rozhodne projet, tak sice tomu asi kopíníci úplně jako nezabrání, ale jako myslím si, že mají větší šanci než obyčejní marodéři. Tak, Wulfric půjde dopředu. Půjdete semhle. A vy půjdete do zádu. Tak. Vy jste to mohli vzít tu dima. Dobrý. Tak. Wulfric the Wanderer. Very well. Ale tady má akorát projede ten mamut, takže to radši úplně jako ne. Je tady někde vitalita? Abych viděl, jestli má někdo větší nebo menší vitalitu. Jo, mimochodem, dostali jsme s tou praporec věčného ohně pro jedny berserkry, tak chci vidět, jestli... Měli by jim planout zbraně, což se neděje, takže mi lhali. Ale reklamní keci zase. Berserkři, kupte si planoucí oheň, budou vám planout zbraně, no. Keci prdy beďary. Dáme takhle. Natočíme, když to můžu dělat rovnou takhle, že tam nemáme žádný úžasný postavení, který by stálo za řeč. Lovci mamutů. Asi bychom je mohli, když by na něj zautočila nějaká pěchota, tak bychom je mohli bránit. Vy se rozeběhněte už. My tak jako lehce obklíčíme. A... Wulfriku, jaký to má dosah? Nic moc.
Dobře. Začni. Tak. Ulfriku. Zautoč. Tak, zautočte. Oh shit. Berserci na mamuta! Oh shit. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč! Ne, sakra, to je na něho. A to je vitalita rychlost, dobrý. Super. Nechte bejt Wulfrika, blbouni. Já myslím, že to je léčení, sakryš. Proč neutočíte na toho mamuta? Můžete mi to říct. Tak. Ten distanční režim je vtipný, já na něj zautočím, jakoby dám útok na mamuta, ale oni jakmile se dostane z toho dosahu, tak oni na něj už neútočej. Wulfriku, slož mamuta. Hoho. No friendly fire tam není, to je dobrý vidět. Mamut je poražen. Super, teď zabij Froga. Berserk si to schytali teda brutálně, ale... Ale brutálně to schytali, ten Frog a ten mamut dohromady. To je hustý. Zkuste zabít. Vítězství, ale já potřebuji zabít tyhle ty parchanty. Tak. No, většina armády stejně zůstala mimo boj. Berserk si to schytali teda neskutečně, protože ty se tam vrhli na toho mamuta sebevražedně. A ještě tam byl Throg hlavně. Psi tady nahání Throga. Wulfric to nestíhá absolutně. Kolik má rychlost Wulfric? 35 a Throg 27, tak jako sorry, ale... Jak to? Nevím. Jakože, když takhle prchá, tak je rychlejší. Jo, to nedáváme. To bychom tady byli ještě do zítra, bychom tady byli, kdybych jsme čekali, jestli ho náhodou zabijou, to by ho ani nezabili. Jo, Berserk si to tam teda užívali, 4527. Lehká jízda, luxus. Nice. No a tady byl úplně krásně vidět, jak když pošlete nesprávnou jednotku proti nepříteli, nebo respektive když pošlete jednotku, která úplně jakoby neměla bojovat s tím nepřítelem, na kterého ji posíláte, tak takhle to dopadá. Taky těžký ztráty. Rozhodné vítězství, které bude ještě potřeba dokončit a dorazit Froga. Tak. 115 ztrát, no, to je, hlavně ty berserkři to schytali. Ale vylevelovali jsme některé jednotky, berserkry, teda hlavně tady kopíníky a vlky, nebo psy teda. Budeme doplňovat. Troly to doplní hodně. 900 do pokladnice. Ňam. Doplníme. A ne, my jsme ho zabili, dobře, tak jo. Zabil, na jakém principu to funguje, jestli teda člověk musí zabít určitý procento jednotek, aby ho to jakoby zabilo, toho hrdinu, protože toho hrdinu jako takového jsme nezabili. Co máš? Co ti dáme? Já jsem mu minule dal boží oko, což
což jste neviděli, takže tak. A teď mu přidáme asi... Přemýšlím si ho ještě nějak vylepšit. Wulfrika. Co máme? Aura chaosu, průrazné zranění. Plenitelé, příjmy splnění sídel, budeme plnit sídla. Rychlost doplňování jednotek. Jo, to bude potřeba růst. Tak. Doplňování jednotek. Vyhlašovat válku zatím nebudeme. Nevím, co tam teda dělá s tím Morglorem. Ale my se vydáme zpátky na jich. Můžu, dobrý. Vydáme se zpátky semhlec. Protože zautočíme na tábor vargů. Bordelně. Ale armáda mě tady trošku trápí, teda Skřípalova. Ale pevnost osudu se ubrání. Horší jsou teda pláně na Glfary. Tam už je to horší. Nic stavět nebudeme teďka. Jak to vypadá v tom monolitu? Tam je strašně špatná poslušnost nebo pořádek veřejný. Vidíte to, my bychom tam mohli zajet s naším Surta Ekem, který je nový. A mohl by si tam usídlit na chvíli. Jo, počkej, ne, sem. Tak, to je stejný, to je součástí, sakra jsem na to úplně zapomněl. O dva bodíky, no tak to není moc dobrý. Jo, další kolo, já vím, nemám na to prachy teďka úplně. No to stojí 3000 dohromady, ta oprava, to by nebylo úplně dobrý. Co chceš? Jejich nabídky, stát se vazalem, oni chtějí, aby si se... Wow. Ty kráso. A máme chtít vazala, já jsem jednou vazala měl. A to byl přesně, myslím, že Skřípal. No to byl pokřivený měsíc, to ti byli mý vazalové, ale já nechci vazala. Já to chci dobít celý, chci, aby celá Norska byla moje. Takže, a ještě chtějí, abych jich zaplatil, ty vole, to je urážka! Ale snaží se hezky, no. Lepkobeři měli otáhnout, přesně tak. Nová technologie, my dál vezmeme tohlensto. Tak. A já bych tam stejně nestihl dojet ani. Ale teoreticky bych mohl využít postavení a udělat nájezd. Tak, výborně, na kolo aspoň. To by dám normální postavení. Bude trvat, než se to sníží, to bude 8 kol, o každý kolo se to snižuje o stupínek, protože já jsem to vyplnil a pak jsem to teprv obsadil. Opravíme tohle aspoň. Tak. Tady jsou sídla dvě, vyplněný. Co to je? To je jako horda, aha. Jo, oni jsou jako horda, oni nemají žádný sídlo přímo. Tak to jo. Dobře, jdeme dál. Asi se ani nevšim, jestli jsme doplnili jednotky ve všechny u... Hele, další armáda. Zase Throg? Nebo to nemůže být Throg, tak rychle. Garator z Fjordlingu. OK. Garatore. Zřejmě tě brzy zabi. Já to můžeme zabít rovnou takhle. Tam myslím, že žádná zásadní posádka není. Jasně. Automatika. Rozhodné vítězství. Kolik kořisti? 900. Teď co s tím uděláme? My to vykrademe zase asi. Tak. A já to nebudu asi hnedka zabírat.
ať si užije trošku ten veřejný pořádek. Wulfrikovi dáme... Co ti dáme? Zbroj ti dáme, si vylepšíš. A změníme postavení ještě? Ty vole. To víš, že změním postavení. Tak, tady to opravíme. Tady možná postavíme něco na ten pořádek, jestli to půjde. Uvidíme. Tohle to stojí kolik? 4800, to je docela drahý. Docela drahý. Počkejte, mám jenom 5 budov, jo? What the hell? Já myslím, že mám 6. Nej, tak nic. Tohle to přidává příjmy. Příjem z nájezdů a plenění. Jo, to je dobrý, to si vezmeme, to si vyupgradujeme, to nám trošku... Jenom by mě zajímalo, jestli se to sčítá. Jestli se to sčítá, všechny tyhle ty budovy, protože jich mám několik. Co to je pevnost osudu? Co postavíme v pevnosti osudu? Tady můžu postavit maximálně tohle. Posádku máme. Ale k ničemu. Nevím, tady zatím nic asi stavit úplně nebudeme. Tady bych možná vyupgradoval tohle teďka. Tak. Jestli se někdy dáme do války s lepkoberama. Takže tak. Další kolo. Zimní zub to bere s východem. Tady na nás někdo útočí. Khargar udělal zásadní... Jo, on tam byl furt skrytej, já jsem na něj úplně zapomněl. On byl furt skrytej, Parchant. Ešmejt. Ty bláho, no. Já musím ještěm z hlediska časového, protože máme akorát tak před koncem epizody a ta bitva by se zase protáhla a mě by to pak strašně dlouho trvalo to nahrát a všechno připravit. Já to chci radši teďka držet pod těch 30 minut, protože je to pro mě rychlejší a pro vás to znamená častěji díly, jo, že bychom mohli vyloženě najet na ty dva díly denně. Nebo aspoň pravidel, častěji byste měli dva díly denně, určitě jeden díl denně, ale dvakrát, třikrát do týdne třeba dva díly denně, což bylo super a to můžu jedině díky tomu, že ty videa budou takhle kratší, tak já to tady utnu, jo, a bitvou budeme pokračovat v příštím díle, to bude docela zajímavá bitva, on má plný regiment, ale má jenom Ungory. Ovšem, 4 minotauří regimenty jsou docela zajímavý, ale... To bude sranda, Těším se na to. Každopádně, tohle je teda pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammera z našeho Let's Playe za Norsku. A my se jako už uvidíme někde příště. Tak čau.